Minulý ten týpek mi řekl, že prej ta základna je kompletně ještě nemůžu mluvit ráno, vole. Minulý ten týpek mi řekl, že ta základna je kompletně vybombardovaná. No a já jsem se rozhodl, že se tam dneska půjdu kouknout. Čau, jsem Švedejka a dneska do Švedejku z dalšího Dying Light 2 a dneska lidi se nacházíme tady u této základny, kde já jsem musel teda projít kompletně celým městem. Vidíte sami, že já jsem prostě musel kompletně celým městem takhle projít, abych se dostal až takhle na tohleto pohraničí, což já nevím, jako docela se divím, že sem mám přístup. A mám se dostat tady do tohoto observatoř, kde teda ten Rouf, se kterým jsme minule mluvili, tak mi řekl, že věří v to, že celá tato observatoř je kompletně tak minule mi řekl, že věří v to, že ta celá základna je vybombardovaná, což jako, já nevím, já tomu trošku nevěřím, protože vidíte sami, jako sice to je vybombardovaný kompletně, ale myslím si, že určitě nějaký věci se tam jako určitě schovaly. No, jsem na to zvědavý, ale pojďme se na to vrhnout, dneska to tady trošičku prohlídnem, jsem na to celkem zvědavý, co tady dneska najdem. A samozřejmě pokud se vám bude velmi líbit, hoďte samozřejmě like, jako vždycky, jo, a jdeme se to instantně vrhnout, takže kde je nějaký hlavní vchod? Už má kámo, co tady je tohleto? Ne, že ne, ale proč to vypadá jak nějaký odpadní, já nevím, nějaká splodina nebo něco takového. A hlavně mi kámo řekni, jak se ho sakra dostat dovnitř, protože ne, že ne, ale tady není vůbec jako nic, jak by se měl dostat dovnitř. Žádný oficiální vchod tady nevidím, počkej, možná až tady to bude. Jo, hele, tady něco bude, možná přes tohleto, že by, hele, přesun to. Major Matt, Aiden here. Aiden, good to hear you, son. You said maybe you could help me out. I'd like to ask how. Not over the radio. Come to the ship, to the main HQ. I'll be there soon myself. All right. What the? Kámo, co se tam se mnou dělo? WTF? To se začíná mutovat, nebo já nevím, že to tak přijde. What the Let's get the hell out of here, Greg. Hey, wait. Stay away. Hey. What the fuck just happened here? Co to sakra, nechápu. Počkej, pomoc přeživším odpadlíci, co tam bylo. Vítej na palubě, nový příběhový úkol, pěkně. Počkej, já se pojďu na ty mise, protože teďko mi přijde, jako kdybych měl dvě mise. Odpadlíci a pak tady mám klasiku 3, jo. Odpadlíci z nějakého důvodu se odpadlíci začali objevovat v oblastech, jestli jo, to je něco jiného, to mě teďko nezajímá. Ale teda máme quest, že vítej na palubě, což by mělo být docela dobrý. A koukám já, kámo, já dostanu za tu misi UV svítilnu, to bude topovka. Dobrá, tak máme se teda nahlásit na centrále strážců míru. Nevidím to jako problém, prostě na féra, já tam teda nějak doběhnu 228 metrů, ale teda ne, že ne, teda jako na té observatoři jsem trošku čekal, že tam toho najdem víc, jo? Ne, že ne, byli jsme tam a já jsem fakt jako očekával, že tam toho teda bude daleko víc, no, bohužel není, no. Počkej, my pro takhle toho přístaviště, celá takhle lokace vlastně těch strážců míru, OK. Dobrá, tak já se nějak teda dostanu, snad to nebude nějak extra dlouho trvat a půjdem teda dál. Počkej, to jako táhle ta celá loď těch strážců míru, ty kráso. No tak počkej, tak jestli oni mají přímo jako udělanou základnu, přímo na této lodi, tak je to mega hustý a to by mě třeba vůbec nikdy nenapadlo, že by si z toho někdo mohl udělat základnu, i když... Ne, já už to teďko vidím. Oni mají základnu tady dole
ale tam ta loď asi jim teda patří nejspíš, jo. Ale vemte si sami, bylo by to na 100% hustý, kdyby byla základna na lodi. To by bylo fakt super. No a teďko najednou plovoucí pevnost strážců míru, takže jo, kámo, je to plovoucí, plovoucí základna a wow, je to neskutečný. Let's go, kámo, už jsem teda vevnitř, už teď jsou vlastně odpadlíci a všichni mi teda čuměj a mám se teda si s tím týpkem, jo, tak jdem za ním. OK, Matt se účastní mise osobně? Ne, no dobře, OK. Takže jdem teda dovnitř a já teďko si říkám, že sakra, co se sakra bude dít? Protože já vůbec teďko nevím, jako, co se týče jako příběhu, nechápu, kdo je tady nějaký ten Matt, možná až ho uvidím, tak si vzpomenu, kdo to sakra je, jo. A tady možná to bude on? Hey, where's dispatch? There. All right, men. We take care of the UV lamps and head back to base. It should be on point, fast, and easy. Go, go, go! They've already attacked 2 of our camps. Do everything we can to arm you. If needed, we'll intervene. If you could intervene, why'd you leave in the first place? This is bullshit. Wasn't your father some famous war hero? I bet he's rolling over in his grave. Watch your mouth, civilian. Things are tough all over. You know that. Dobře, mám si promluvit s tou ženskou? Já třeba vůbec nevím, kdo ta ženská je, jo, ale třeba se nám to ukáže, ne? Těžko říct. You. I remember you from the canteen. Yeah, I guess. From the fight in the canteen? Maybe. Don't sweat it. You can really hold your own. I respect that. Aiden, right? Commander told me to brief you about faction matters. Missy welcomes you. Dobře, o čem jste se hádali? Kdo je Missy? Já taky nevím, kdo je Missy, kámo. Who's Missy? It's the name of the ship you're standing in. She played a key role during the revolution. Missy was meant to deliver drugs, masks, and other critical medical supplies, then return home. But by then, home was gone. She and her crew had nowhere to go. And what about now? Now, she serves as PK headquarters in Command Central. All directives are issued from right here. Smart. Easier to defend than a building. Exactly. Tak to je docela dobrý, prostě jako, jak jsem říkal, jako mít základnu na lodi je prostě fakt jako mega hustý. No dobrý, takže pojďme se tak na ten Matt. Where is Matt? In the field. He came across a lead in Old Villador. You gotta wait. See that board? I got plenty that needs doing and not enough men. You want to pick up some of our slack? We pay well. Medic, hurry! Fuck, that's Major Matt. Something's happened. Make room! Clear the way! He's bleeding out! Fuck. Ader's in really bad shape. Take him to the infirmary! Summon the medics! We have to save him. Hang on, Aitor. We won't let you go. You hear me? Get moving. Better hope Ader survives. We lost too many people in Old Villador. Jack will do all he can to find out who did this. Kurňa, je tu Aitor, do hajzlu, no dobře no, ale jo, už vím, kdo je ten Matt, jo, sorry, já jsem si nemohl vůbec vzpomenout, to je ten jejich v vozovkách vůdce, kterýho jsme předminule nějak jakože ochránili tam, no víme už o koho jde, takže dobrá, jdem teda nahoru, mám zároveň vedlejší úkol s Aitorem, ale to by mě celkem zajímalo, co sakra bude, jestli mi ho náhodou nemám zabít, no, já bych se vůbec nedivil, no ok, jdem teda tady za tím týpkem. Know what this is? These brass knuckles belonged first to Commander Lucas. Then, they passed on to Aitor. What happened in Old Villador, it can't happen again. We have to save the city, Aiden. From the plague, from the butcher and his men. Whatever they're planning. Okay. But over the radio, you said you have information for me. Yes, but before we get down to that,
Tell me, Aiden, what do you need this database for? What does it contain? Nevím, jako, jestli mu to mám říkat. A tak jo, já mu budu zase důvěřovat. Já nevím proč, já tady všem chci důvěřovat. Chci být ten hodnej, zmetek jsem, jo, prostě dement. I'm looking for my sister. What happened to her? A long time ago, Waltz hurt her. He took her from me. And I want him to tell me where she is. If she's still alive somewhere. That's why I was looking for the GRE command center. To access Waltz's database on its servers. So we have a common enemy. Meaning? Waltz. That's the Butcher's right-hand man. He pumps his men full of inhibitors. We can get them both. I brought you here because I know that a few GRE scientists are hiding out in the city. We picked up the trail of one of them right before the renegade attack. Sounds promising. When I find a scientist, we'll see what they know. If they're of no use, we'll find another and another until you get the answers you're looking for. OK, a co za to chce jako výměnou, no? Nevím, občky, by the way, proč se ty věci skrývají? To by mě taky celkem zajímalo, schválně. Why are the former GRE in hiding? They're afraid of the wrath of the people. People angry because the GRE spread the infection. So it's true. The GRE brought in the virus. Who else? They say they performed experiments in their bases. They brought in containers from Haran at night, in secret from the government. And then everything collapsed. In revenge, people captured the scientists and hanged them from lampposts. And killed the only people who had a chance of finding a cure. There is no cure and there never will be, Aiden. That's GRE propaganda. No, ne, že ne, a tak jsme se tím pádem dozvěděli, jak se znova objevil ten virus tady, jo. Že oni přivezli celý kontejner evidentně těch zombíků z Haranu a jo, takhle se to krásně rozšířilo a dělali na jejich pokusy a všechno možný, no, nádhera, aspoň jsme se zase dozvěděli něco z příběhu, tak pěkně. Fine. What do you want in return? What do you think I want? Maybe the same thing both of us want? The city has electricity again. The renegades are on the attack. For the first time since the war ended, they attacked our outposts in the city center. But new possibilities have opened up for us as well. Thanks to the electricity, we can fire up the biggest antenna in the center, on the VNC tower spire. Wait, you want to defeat the Butcher using radio? In a way. The signal will let me reach a larger number of people. Communication between settlements will be improved. We'll enlist more recruits and defend the city. And then it will be easier to find the surviving GRE doctors you need. Dobře, tak jo, pomůžem ti, no, logicky, normálka. Good. The Butcher attacked for a reason. I want to make sure this city is safe, no matter what. You all right, sir? Maya will share our plan with you. Go see her as soon as you can. Oh, and Aiden, you don't have to call me sir. To friends, I'm Jack. Okay. Jack? Týpek je evidentně asi trošičku nemocnej, by mě celkem zajímalo, co mu je, jestli já nevím, má ta korona už i tady v té hře, to je hrozný. Dobrá, tak já si jdu teda pokecat s tou Mayerovou, takže slezem tady dolů a nějak se s ní jako pokecám, ale teď nevím, co jako mě dál bude teda čekat, no. Matt told me to see you. Yes, he wanted me to give you this. A little reward for helping us peacekeepers. A UV flashlight. Could come in handy. Thanks. He said something about a plan? The VNC tower. Now that the lights are on, we can use the TV antenna to broadcast our call for mobilization. But first, we need to get to the top. And that's a long road. What do you want to know? No, zeptat se jmenuje na její hádku s příštími, ne, to mě nezajímá. Řekni mi víc o televizní věži, přesně tak. Tell me more about this radio station on the tower. It's the tallest building in Villador. It was once a symbol of the city's greatness. Now, a symbol of its fall. Why do you say that? That antenna could bring the city together once more. But anyone who goes up there trying to fire it up, guess what happens? Nothing good, I bet. Damn right. The city's potential shining beacon is a death trap. We're hoping it'll be different this time.
We're gonna light it up with UV lamps. Dobře, nic moc mi teda jako neřekla, ale dobře, tak já nevím, může mi říct samozřejmě víc o televizní věži, anebo se na to můžu vykašlat, prostě půjdeme dál, já spíš asi půjdu dál. Okay, let's get going. Are the lights in place? They would be, if Juan from Supplies would just do his job for once. I take it that he didn't. He's been playing hide and seek the last few days, and he's late. Getting on my nerves. So look in on Juan first, see what his deal is. And when you do find him, kick him in the ass. Tell him it's from me. Dobře, tak někoho nakopem do zadnice. To je skvělý. Jež máte uvést svítilna, já jsem dostal na ní jenom schémat, to si děláš ze mě legraci. A já jsem si myslel, že prostě jsem to instantně dostal, že to nemusím ani vyrábět. Ježíš Maria. Jo jasně, ona má určitou energii jenom a vždycky, když ji vyprchám, tak vás se jako zničí, jo. Ježíš Maria. Jak prostě to udělat, abyste furt neustále museli něco kraftit, to je hrozný. Když možná nemusím je skraftit, čuště na to, jenom si to musím vylepšovat jako na větší úrovni, tak to je zajímavý. Takže, jako, moc jsem to teda nepochopil. Dobře, když dám teda Tčko a dám 4, tak nezmění se mi to jako na UVčko, tak já nevím, jak to ještě teda funguje. Asi nějakým určitým tlačítkem to teda když tak tomu budu moc udělat, ale počkej, teďko mi tady možná řeknou info o té lampě? Asi nejspíš jo, takže já zajdu teda dolů a tam mi teda snad řeknou nějaký jako větší info, no. A tady dole, jo, tak schválím teda dovnitř. Looking for Juan Raynor. You don't appear to be on a schedule. It's urgent. The commander sent me. So Monsieur Jacques sends you? Jacques? Jacques Mat. Monsieur Reina is not here. I can take a message. No, I need to talk to him in person. Where is he? Unfortunately, I can't help. Monsieur Reina's whereabouts are no one's business. Wait if he must. Anything else? Když má tady francouzský přízvuk, je tak otravnej. No, já bych to viděl asi tak, že tohle bude všechno, nic víc s ní komunikovat nebudu. Matt's not gonna be happy. Juan is not particularly concerned with the little major's feelings. Do come again. Šmá, ten přízvuk je tak hrozný, já to nesnáším. Dobrá, co teď ale? Working on it. Meyer and Jack sent me to Supply. Interesting bunch. Not like any of the other PKs I've met. That might be because they're not PKs, Eagle Eye. Business is their true faith. Move along. Aha. Anyway, I can't track down their boss. Juan? He likes to make himself scarce. Probably lurking around the fisheye. The canteen? The slick bastard's even got his own table there. Bribes the cook to bring him off-menu goods. He lives like the fall never took place. Dobře. Good luck finding him. And good luck if you do find him. Pěkně. Tak jo, no takže se máme teda vrátit zase zpátky do rybího oka, teda chápu to dobře, jo, zase sem. Proč tam nejde tento rychlej přesun, kámo, abych to miloval. No, zajdem teda sem a ještě si dneska pokecáme tady s tím Juanem v té kantýně, jo, když teda takže ne, ale bude mi to docela dost dlouho trvat, než se tam vůbec dostanu. Jak jsem se konečně dostal teda do toho rybího oka, teda musím říct, že to celkem docela dost dlouho trvalo, ale na druhou stranu, aspoň jsem si aktivoval aspoň jednu věž zase, jo, takže aspoň docela jako dobrý to bylo, no. Hele, jdem teda dovnitř, já jsem fakt zvědavej, co mi tady ta typek tady teda řekne, protože je někde nahoře. Kde dají tenhle ten Jacques? OK, vypadá jako Homelander, ale dobře. OK, jdem se s ním pokecat. Man? We didn't call for a waiter. I've got orders to find you from Meyer and the commander. And my name's... I know who you are, Aiden. After that bang-up with the renegades, half the canteen wants to name their most precious offspring after you. Including Vinny here. But you interrupted our meal. State your purpose in one sentence, then please, make yourself scarce. Oh, you know perfectly well why I'm here. The UV lamps. Meyer says you owe the Peacekeepers a delivery. And you think your barking will make an impression on me? The lummox-in-chief Jack thinks he can send his terrier, and everyone will wet themselves in terror. But what can I expect? He can't tell the difference between champagne in a crystal chalice or water from a dog's bowl. He hasn't an ounce of refinement. Isn't that right, Vinny? I don't know.
Don't be afraid. It's not like Jack is gonna march in and have you hanged. At least not now. Vinny. When will you grow a spine? You want my attention, Aiden? Show me you deserve it. What can you offer me? No, nevím, co mu můžu teda nabídnout. Požádat Juana o pomoc, vyhrožovat Juanovi, přesvědčit Juana, že dělá dobře, když ti bude věřit. A já teda fakt nevím, no. Třeba nevím, když nám bude věřit, to nechám. I could help you out as easily as I'm trying to help Matt. I don't doubt that. I've heard you were a pilgrim, but you're new here. Smashing the skulls of a few peasants doesn't mean everyone wants to lift you up on their backs. You have to be more subtle with people. Everyone has their own desire, their own price. Your pitch just isn't working for me quite yet. Try again. Dobře, tak buď mu budu vyhrožovat, nebo ho požádáme o pomoc. Uvidíme, no tak zkusíme ještě tohoto, pak když tak už budeme ho vyhrožovat. Listen, I'm just trying to help. I need those lamps. So the groveling and begging begins. My favorite part. You really need him? Or Jack? What'd he promise you? Look, you were supposed to deliver, and I was asked to make sure you do. And how do you expect to do that? Maybe bat your pretty eyelashes at me? I'm not saying you're not my type, because you are. But I need a reason to break Vinny's heart for someone else. So you have to try harder. Huh. Okay. You've used up all your time. Didn't pique my interest. Look, what is it you want, Juan? Like they used to say, if you gotta ask the price, you can't afford it. To je zmetek, takže jsem mu měl vyhrožovat, jo? VTF, kámo? A co teď? Never met a guy quite like him before. Dobrý, no. Takže jsme teďko pokecat ještě Slavan, jo? To je tam někde nahoře, jo? Nebo počkej? Ne, je dole. OK, tak si pokecám teda ještě Slavan, protože to bylo fakt jako divný, tak snad aspoň teda voda mi pomůže, jestli ne, tak už fakt nevím, co budeme teda dělat dál. Vybrala tady má takovýhle svůj skromný příbytek, jo? OK. Let me guess. He scarfed down 5 courses and had a hot young woman at his side. A young man, but the rest is accurate. He's a piece of work, all right. Well, I need him to get back to work. Jack needs UV lamps and Juan's dragging his feet. That'll be tough. Juan barely listens to Jack, so he'll be an even tougher audience for you. He has his own men and power base, and he loves rubbing Jack's nose in that. And what can I do about that? Same as everyone else. Bribe him. He likes fine art, antiques, expensive shit from before the fall. When he sees something that used to be valuable, he can't stop himself. 0 self-control. All right, where can I find something like that? I heard of an old Polish guy who lived in a penthouse by Liberation Passage. They say he was an art collector. You can try his place. You can only get there via paraglider. That's why there's a chance something's left. I'll be on the radio and guide you to him. What about you, huh? Going on a hunt? No, a party. It's Danier's birthday, but you never know when a guest list will overlap with a hit list. Why don't you come and have a drink with us when you're done with Juan? I don't think Danier likes me. He doesn't like anybody. We'll be in touch. Takže aspoň vím, kam teďko v tu chvíli teda mám jít. Dobře, jo, to je nejdůležitější. Takže se musíme dostat teda k nějakému týpkovi se starým uměním, jsem chtěl říct, jo. Co prostě rád sbírá umění. Což je nějaké 400 kiláků, já už jsem dneska mimo. 400 metrů odsud, což jo, je to tady, je to zase tak daleko, tak to je aspoň fajn. Dobrý, ale to by mě až příště, doufám, se vám velice líbilo, pokud hoďte like a uvidíme se ještě někdy příště u dalšího pokračování, zase obden jako vždycky. A zatím se mějte. Čus.